Na tomto videu si ukážeme výrobu rámu. Rám bude mít základnu ve tvaru obdélníku s rozměry 290 na 260 mm. Poté vyrobíme čtyři nohy, které budou v délce 700 mm. Nejdříve teda k tomu rámu. Rám bude vyrobený z L profilů, které budou nařezány v úhlu 45 stupňů. My si ukážeme, jak se úhel 45 stupňů vyrábí, jak se rysuje, jak se řeže. Délka této strany bude 290 mm. Takže si na této straně máme úhel 45 stupňů již nařezaný, takže ho můžeme využít. Narysujeme si vzdálenost 290 mm. Poté si vezmeme úhloměr, přiložíme pomocí této hrany, narysujeme úhel 45 stupňů. Pokud máme narysovaný, pro kontrolu si narysujeme ještě svislou čáru. Na začátku řezání postupujeme velmi opatrně, tak aby jsme dodrželi předepsaný úhel. Na konci provedeme kontrolu. Stejným způsobem vyrobíme i protější kus. Po nařezání všech čtyřech stran sestavíme obdélník. Nyní smíme nařezat nohy. Nohy stroje budou stát v rohu a budou mírně ze šikma. Ve spodní části bude potom provedeno v úhlopříčkách zpevnění, tak, aby nohy se nerozjížděly. Stejným způsobem vyrobíme všechny čtyři nohy. Nyní můžeme svařit kusy dohromady. Na rámu jsme si vyrobili díry. Tyto dvě díry o průměru 11 mm budou sloužit pro uchycení ložiskových domků válce. Tyto dvě díry o průměru 7 mm budou sloužit pro uchycení kovového obalu. Nyní si rámeček svaříme dohromady. Budeme postupovat takovým způsobem, že přiložíme úhelník k rohu a na rohu provedeme jeden malý steh.
Poté takto sestěhujeme všechny rohy dohromady, až budeme mít celý rámeček sestěhovaný, zkontrolujeme zúhlování a svaříme celý rámeček dohromady. Nyní můžeme svařit dohromady. Nohy přivaříme do rohu, vždycky mírně ze šikma ven. Nejdříve nohy sestehujeme, poté změříme úhel příčky mezi nohama a nohy vyrovnáme a poté je svaříme dohromady.
Pokud máme úhel příčky mezi nohama správně nastavený, můžeme navážit spěry do úhlu příčky. Poté celou konstrukci svaříme dohromady. Nyní je konstrukce hotová.